Among Us. Čus lidi, já jsem Drake a já vás vítám u nového videa. Dneska to je nové video ze hry FNAF Help Wanted. A my teda jdeme rovnou na to. A po dlouhé době hraju Help Wanted, jak vidíte, a i to načítání je trochu někde jinde než normálně, protože mám nový tablet, takže videa by měly být lepší. Každopádně tenhle tablet je úplný debil a nepovoluje vykreslovat ten nahrávací program skrz zařízení, takže to budu muset se scrollovat takhle dolů, abych mohl vypnout nebo zapnout nahrávání, ale zase tam nepůjde vidět ten kruh. Jo, a taky jsou úplný debil a vyvarpoval jsem si veškerý data. Protože já už jsem to jednou tady takhle hrával zpátky a tady tohle tam už teda tady nemám nahraný, takže to budu muset zase nahrávat jak trubka znova. A my teda zkusíme ještě to Night Terrors. Jo, a jak natáčím, tak už je i docela pozdě, takže nesmím až tak zrovna moc řvát, musím být takový jakože trochu víc potichu, protože musím být trochu tolerantní. Ty vole. Vypadni! A já se to fakt jako bojím teďka. Jak jsi mě viděla? Co se díváš na mou postel? Nech můj body pillow! To je můj body pillow! No, ona se tady prochází, prostě co mě slídíš po pokoju? To jsou moje osobní věci. No nejenom je tady, prostě ona se úplně teleportuje jak Enderman. A to prdele. A nejenom o mě neví. Prostě ona mě uvidí a prostě nejenom ignor. Neodpočítavej jumpscare. Dívala se na mě a neviděla mě, lol. To jsou teprve dvě. Ne, já si rozhodně nepřeju zemřít. Okay. Ale už by mohly být aspoň tři. Ne, nezapomněl jsem na tebe, já jsem smutnej z toho. No, proto už jsou tři. Do prdele. Ne, nezapomněl jsem na tebe. Ty jsi prdel. No.
Ne, nechci vidět scooping room. A ne. Ona mě neviděla. No. Už jsou čtyři. Teď ti říkat nebudu, že bys mě zabila. Bys mě kuchla. Bys mě kuchla v kuchyni. Ale to, že se cítíš, že máš narozeniny, neznamená, že máš narozeniny. Já se cítím, že mám narozeniny, když mi někdo napíše hezký komentář. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Kámo, teď už to nesmím podělat. Je pět. Je pět. Kámo, já to nechci dělat znova. Je pět. Zas úplně teleportace. Ne. Je pět. Je pět. Oh! Yes! Kamu, já měl fakt strach, ale... Protože je tady tma, mám zavřeno. Já jsem tady v totální tmě. Nějaký jídlo. Meat bites. Chramst. Já už jsem zjistil teda, jak se žere. Já jsem neměl dělat takový účka prostě, jakože na házení a na žraní a takhle. Už jsem to pochopil, já prostě musím jenom swipenout. Nic víc. Je tak dáme to na jedničku. Ok. Push button survive until 6 a.m. To zní jako něco, co bychom mohli splnit. Teoreticky mohli. Ale Bůh ví. Ještě je blbý, že já prostě teďka táhnu doprava a otáčí se to doleva, takže ono to je prostě naopak. Nemůžu tě mutnout. Já odcházím! Já odcházím! Vadí mě, on mě strašně vadí. No zase glitch, že jo. Aspoň, že mu můžu bupnout na nás. Excuse me. Boop. Oh, you touch my tra-la-la. My ding ding dong. Hey, siehst du wohin?
Illegal. Ty kráso. On už chodí. Kámo, já tady stojím v otevřených dveřích. A takhle to tady prožívat je jako něco jiného. A toto je na tabletu, jo? Tohle kdyby měl hrát ve VR-ku, tak to asi nedám. To Scott někde říkal, že jako tohle to testovat to jako bylo něco. No oni už tam jedou ten karneval. Oni už dělají hody, že zdechnu. No. Higon. Kde je? No čekám, že je taky Gon. Je tady je Bonnie. Když ještě na takové té staré televizi, takovou jsem doma měl v pokoji ještě. Takovou podobnou. Hodně podobnou, taky si tam měla hra na tý tlačítka. Kde je Bunny? Tady není. Tady je dobrý, on se vrátil. Šikovnej. Ale Chiku nevidím. Že by byla někdo tam zadu. Přes tu taktiku totiž vidím velký kulový. To jsou tři. Bonnie už prchá. Bonnie je zase tady. Jo, good night. To mi fakt pomůže. Spíš good luck by se mi hodilo. Jako nechci být toxic, jo, ale... Šum. To si bude tak. Ne. To si děláš srandu, ne? Ne. Já jsem se začuměl do kamery, hledal jsem Bonnie, mezi tím byl to... Nic ti nemůže ublížit. No to vidím. Ha! Gej! To vidím až moc dobře. Vůbec nic. Vůbec. Tak dáme si znovu ještě toho Bonnieho, jako ten animatronic repair. Ať, sice to už jsme dělali jednou, ale ať prostě se dostaneme zpátky. Ať to máme zase opravený. Oh no, it looks like Bonnie's guitar is out of tune and must be recalibrated. First, we must access his harmonization module, located inside his secondary throat pipe. To access the throat pipe, both eyes must first be removed. You must be as precise as possible when removing the eyes from the respective socket. Jo, jo. Tohle? Deposit the left eye in the well done. Now firmly grip the right eye in the cleaning receptacle on your good job. To open Bonnie's faceplate, carefully press the two buttons located on either side of Bonnie's jaw. When done correctly, well done. You now have access to Bonnie's harmonization. Something is not right. One of those notes is out of tune. You may push the button again to replay. Press the blinking button again to verify your work. Nice. Great job. Bonnie is in tune and ready for his solo. Let's close him up. Simply replace both eyes in the same order that you removed them, then close up the faceplate, and we'll call it a day. Nice.
Tak, Bonnie, už jsi OK. Tak zahraj něco, ne? Zahraj Runaway ze Slendy ta Beast. Zase žrádlo. Bonnie Bites. Berries and chocolate. O, čokoláda, mňam. A je to Bonnieho merch, beru. Tyjo, trička s Bonnie, tyjo. No, v merči mám aj v plánu mikiny, které by byly v podstatě něco jako cosplay. Že by prostě vypadal jako hruď toho mýho OC, víte co? Tam se kouknu do price counteru. Davaj, gimme. Omlouvám se, ale tady se mi nahrávání z neznámého důvodu vyplo, takže to musím ukončit takhle. Takže jo, pokud se vám video líbilo, budu rád, když dáte like, případně koment a pokud jste nový, tak odběr a u dalšího videa zase čus.